V dnešním videu se pokusím přežít na těch nejnebezpečnějších místech na následujících 24 hodin. Přespím například v hotelu, ve kterém straší, nebo prozkoumám ty nejzáhadnější místa v České republice. Nejdříve se ale podívám do vojenského skladu s municí, který v minulosti celý explodoval. Tady tenhle areál by měl být bráněný 2 ocelovými plotama a ještě by to teda měla hlídat policie a možná i armáda. Ten plot, jako na internetu bylo, že by měl být ocelový dvojitej, ale vypadá prostě úplně zrzle, kámo. Tady v té budce měl být vrátnej. Je tady kontaktní telefon pro možné otevření brány, jako já nevím, tam jako by neměli mít povolený vstup jako lidi, kteří nejsou prostě tady z toho vojenského technického ústavu, ale jako když tady mají telefon na to, aby ti otevřeli bránu, tak jako můžeme to zkusit, že jo, tady mají i zvonek, který teda nevypadá, že úplně funguje, ale jo, co zkusíme jako první. OK. Kámo, co mu řeknu, ty si by nám mohli otevřít že jsme turisti. Jestli by nám otevřeli bránu. Konečního skladu. Jo. Já mu kámo řeknu, že jsme turisti. Prosím, Dobrý den, my jsme teďka u brány a bylo by jí možné otevřít. z jakého důvodu? My jsme turisti No, a my jsme se přijeli podívat. to je smola. Pro turisty a novináře neotvíráme. A Máte nějaký pozemek, nebo jste tam majitelem něčeho? to ne. No, Tak to je škoda. Takže Jo. to je jenom jako pro tak samozřejmě ten prostor je uzavřený a napředu máte napsané, kolik cedulí nepovolených tu zakázán. Aha, a on tady teďka jako v sobotu asi stejně, no dobře, tak jo. Jako co myslíte, jestli tam někdo je nebo není? No ne, to takhle ne, spíš jako my jsme se chtěli aspoň poptat toho vrátného, jakože, jestli Na tady, co? jenom jako otázky ohledně toho incidentu. No, takže jste novináři. No jo, v podstatě no. To je, my jsme jakože amatérští novináři v podstatě. Investigativní, jo? Jo. Mhm. No, tak to ne, to lituju, ale to nepůjde. Ne. Kdo by to byl řekl, že nás nepustí do muničního skladu? Za celou dobu jsme tam nepotkali nikoho přijíždět dovnitř ani ven. Je to tam dost opuštěný. To naznačuje i to, že na Google Street View můžete vidět, jak to vypadalo v roce 2011, ještě před výbuchem, plný parkoviště aut, ale v roce 2019 je tam zaparkovaný jenom jedno auto. A ten člověk, kterým jsme volali na číslo, nám nepřímo řekl, Když by ti agenti přijeli v sobotu, tak tady nikdo není, protože mají víkend, kámo, a můžou to prostě odpálit. Bum. Asi lepší bude použít ten zvonek. Dá to zazvonit, ne? Se tam zasekl, kámo. Dobrý, už to nezvoní. Ten zvonek asi nefunguje, I guess. A nebo tady ten vrátný prostě fakt není. Což je asi pravděpodobnější, i když obejde. Počkej, ne. Ještě to zkusím jednou. Třeba přijde nějaký vrátnej a začne nás tady jet steak. A děláme. Když se na to podíváte, tak kámo, tady je prostě díra, kterou, jako když si trošku ještě, víš co, tady si prostě uvolníte to místo, tak tam prostě prolezete. A Brna je taková, že tady není ani ten vrátnej, takže já se upřímně nedivím, že se jim sem podařilo dostat, protože to je jedno z nejméně chráněných podle mě míst prostě v Česku. Naše zahrada má, kámo, podle mě lepší plot než tady tenhle. A jako, doslova na naší zahradu je těžší se dostat než do muničního skladu. Kámo, co to sakra je? Já prostě... ale po nějaký době, co jsme tam byli, tak když jsme zrovna seděli v autě, někdo tam přijel. Kámo, jo, my jsme tady někoho natočili, kdo tady přijel. Ty vole, to je content jak svině. Asi 5 minut jsme je sledovali a byl to nějaký pán v uniformě, který se bavil s nějakým dalším pánem, který seděl v autě a chvilku tam kecali, pak se i možná něco předali z ruky do ruky. Nebylo to úplně vidět, takže se nejsem jistý. Potom nasedli do aut, jeden se rozjel dovnitř do areálu a druhý jel pryč. Hluboce jsem přemýšlel nad tím, co tam sakra dělali a myslím si, že si prostě střídali směny. Třeba si předávali klíčky nebo tak něco. Když jsme se tam porozhlídli a stormnuli muniční sklad, stejně jako se stormovala Area 51, byl čas se jít podívat okolo toho areálu. Ještě vám chci říct, abyste do toho areálu nelezli a proč jste tu ani okolo něj. Dovnitř se nesmí líst, je to nelegální, nelezte tam. Radši nechoďte ani okolo. My jsme profesionální amatéři. Někde jsem četl, že tady můžou být miny, takže doufám, že fakt na nic nešlápneme, jo. Kameraman půjde první. Ve druhé se podporuje náš Bůh Okamura. Dokud se nikdo nedívá. Tam je páska, kámo. A já chci mít, kámo, suvenýr. Policejní pásku. Tak. Sledujte to. Kámo, policie ČR vstup zakázal. Kámo, takhle si to dám. Krambo, kámo. Ono se to úplně láme. Ne, to je moc krátký reálně. Hej, ne, jako tohle je celkem reálně cool. Doslova všude okolo toho plotu byla vidět tady tahle páska. Policie České republiky
zákaz vstupu. Je vtipný, že to tam policie a armáda a kdo všechno 6 let čistili od těch bomb a různý odpálený munice, protože ten sklad po tom výbuchu tu munici odpálil prostě na kilometr daleko. Ale tady tyhle pásky tam nechali prostě jen tak ležet a neuklidili to. Vzal jsem si je jednu domů, trochu se jim to pomohlo uklidit. Doslova mám pásku z vyšetřování, kde hledají dva ruský agenty, kteří odpálili obrovský sklad v Česku s nějakýma 500 tunama munice. Přijde mi to jako hodně cool suvenýr. Tady jsme našli první pozůstatky toho výbuchu asi, jo, možná. Nevím, co tady tohle byl vlastně nějaký spíš jenom barel, vypadá to jak nějaký prostě pokryce od něčeho. Takže tak, mimochodem, dobrý, tohle tam do železářství a tady tohle, díváme se, jak tady vypadá ten plot, jako jim už tak podal, že oni místo toho, aby ho opravili, tak tam dali takhle dřevěný tyčky, aby to drželi. Jako doslova, kdyby se tam teďka chtěl někdo dostat, tak takhle prostě přejdeš. A seš tam, kámo, seš tam doslova. Tohle je tak hrozně blbě bráněný. Už jsme se blížili k našemu cíli, k jednomu z muničních skladů, na co jsem se celou dobu těšil, ale po cestě nás ještě potkalo pár dost zajímavých věcí. Jdeme. To píča, ne. YouTuber poprvé v lese, to bude v pohodě. Já to skopnu dolů, prosím, já chci žít. Chtěl by to katanu. Sekám to, jako bych měl. Katanu, kámo. Let's go! Kámo, co jsem našel? Tady z toho, kámo, padá kukuřice. No. Počkej, to vidět, yes. Já jsem myslel, že to je na světí, ale očividně to není prý na světí, je to jenom nalákání zvěře, kámo. Tak bych ti mohl stosit dolů, až to, že tohle se taky točí, takže to úplně nepůjde. Ale zkusíme to. Tady máš a budeš mě vozit. Tak jdem. Pro trošku kontextu, ti dva ruští agenti byli Anatolij Čepega a Aleksandr Myškin. Jsou podezřelí, protože měli falešný pasy s falešnými jmény. V době výbuchu se pohybovali po Česku a ještě k tomu jsou známí tím, že už jednou se pokusili o atentát v Anglii na pana Skripala, kde je skoro 100% jistý, že to udělali. Protože v rozhovoru pro ruskou televizi jejich výmluvy, že to byl jenom turistický výlet, byli dost hloupí. Tady ten plot ani není doslova. On je spadený prostě. Oni se to pokusili opravit, dali tam nový pletivo, ale prostě je spadený plot. Sem by se dostal, podle mě je třeba taky 3letý dítě prostě. By se tam dostalo, kámo. To možná i se stalo to, že někdo tady nechal prostě v lese nějaký děcko a ono tady slyšelo, že tady někdo je, tak tam prostě přišlo a omylem to podpálilo. A byl čas se podívat do nejspíš nejznámější vesnice za poslední týdny. Zkusil jsme i místní wellness, koupal jsem se v potoku. Hele, je korona, jo? Nechte mě být. Vítejte ve Vrběticích. Jsme tady. Jo, takhle vypadá ta vesnice. Ukaž tu vesnici. Je tady ještě jedna vesnice Vlachovice a ty vesnice jsou tak blízko sebe, že mají prostě společné značky, takže proto je tam napsaný Vlachovice, Vrbětice, ale jo, nebo tak nějak jsem to pochopil jako. Ta vesnice je ani ne kilometr od těch skladů, takže když jim to tam asi 3 dny vybuchovalo, tak ti lidi museli mít fakt velkou podívanou. A měli hodně dlouhý ohňostroje. Naštěstí ty lidi teda po chvilce evakuovali. Ta vesnička sama o sobě byla hrozně roztomilá. Bylo takový hrozně weird, jak ti lidi, tím, že to byli skoro jenom starou sedlíci. Měli tam svoji malou vesnickou hospůdku, měli tam nástěnku. Někdo tam dokonce vykupoval jabka. 1 kilo za 2 koruny. Za 2 koruny. Minecraft vesnický trady v reálném životě. Měl jsem koupit kilo jablek v obchodě a donis to jim a vyměnit to s nima za 2 koruny. To by byl dobrý trade, kámo. Bohužel kvůli tomu, že jsme byli barevní jak Power Rangers, a nebo jako koníci z My Little Pony, tak se s námi nikdo nechtěl bavit. Bylo to asi i kvůli tomu, že už to bylo před 7 lety. Pořád je tam s tím někdo otravuje. Někteří říkali, že už je vyslýchali prostě 20krát a že už se o tom nechcou bavit. Tak jako trochu chápu, že když se vám stane něco takového, že se tam otřásá země, všechno tam vybuchuje, vy asi nemůžete spát několik dní, prostě se evakuujete, jezdí tam spoustu policie, hasiči, tak se o tom asi nechcete úplně bavit. Byl jsem z toho tak smutný a zoufalý pro nějaký content, že jsem dal naposled pusu Okamurovi a šel jsem se koupat do řeky. A to skončilo. Jen se dívejte. Tak počkej, já si trochu slezu a pak jsem to řeknu. To něco píchá. Potřebuju záchranu už. Potřebuju záchranu, teď čupu, ale běž pro něco na... Běž mi pro moci, podej mi ruku. Má milá. Díky moc. Jdeme dovolit, kámo, proč jsem si toho napadlo? Nemám dost kontentu, takže tohle je content. Teďka vlezu do té vody a pokud tam vydržím aspoň 0,01 vteřiny, tak mě musíte sledovat na Instagramu @pokýcecc. Bože, proč tohle musím dělat? Znám ponožit? Já nevím, mě se moc nechce. Se ti nedivím. Jsou cestu 2 hodiny domů, pojedu úplně mokrej. Nic necítím, cítím se nejlíp, co jsem se kdy cítil. Já kámo nevím prostě co k tomu říct, ale prostě jsem se vykoupil v řece, kámo, nikdy jste se nekoupali v řece. Jen tak ve vesnici? Asi ne.
Pokračujeme s videem. OK, už jsme dost blízko k tomu muničnímu skladu, jak už ho tam v dálce můžete vidět, my se ještě zkusíme trochu přiblížit a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo, jdeme tam. Abychom byli fair, podle některých článků tam v dnešní době už ta munice není, takže tam asi není potřeba zase taková ochrana, ale na druhou stranu, i když se podíváme na ty záběry z roku 2011 před výbuchem, tak ten plot je úplně stejný. A zároveň je tam pořád ta stejná díra v těch dveřích pro příjezd vlaku. Kdokoliv tam reálně může prolíst. Takže věřím tomu, že i vytrénovaní ruští agenti se tam dokázali dostat. Teďka už jsme konečně nejspíš u toho muničního skladu. Jak můžete vidět, tak tam ty vysoké tyče jsou podle nás hromosvory, jo? Nejsme si tím úplně jistí. Klidně pište, co si vymyslíte, že to je. Podle mě jsou to jako hromosvory na to, že když tam je tolik toho železa a tolik vodivých věcí, že by to přitahovalo blesky, tak tam prostě dali hromosvory. Mají tam teda dost kamer a musím říct, že ty sklady jsou o dost víc zabezpečený, protože mají tam kamery, mají tam prostě hromosvory, jasně nejsou moc dobrý na zabezpečení od přírody, víš co? Když tady bude trošku víc foukat, tak ten plot spadne. U té budovy to se nestane, jo? Takže je jako trochu líp postavená, nevypadá, že se každou chvíli rozpadne. Tohle už jako musím uznat, že tu obranu tam mají trochu lepší, ale nemyslím si, že to je úplně něco jako nedobytného, že by se tam nikdy nikdo nedostal, jo? A když jsou to nějací ruští agenti, kteří jsou jako profesionálové, tak myslím, že to pro ně nebylo ani moc těžké se tam dostat. Je až neuvěřitelné, jak blízko jsem se ke skladu dostal. Tohle byl ale teprve začátek, protože se pokusím přespat v hotelu, ve kterém straší. V noci jsem se vzbudila jako hluku, který šel z chodby, znělo to jako rachot řetězu. Nevím, kdo tohle dělal v 1 ráno. Strašidelný hotel, jak se patří. 5 hvězdiček. V hotelu se vyskytují tajné místnosti. To jsem vážně nečekala. Jak na pokojích, tak po celém areálu je možné najít, když budete dávat pozor. 4 hvězdičky. Na večeře jsem si objednal pekelníkovi vidle. Žranice dobrá, ale bylo toho tak moc, že ještě další den mi bylo na odpadnutí. Ani půlku jsem nesjedl. Objednávejte minimálně pro 4 osoby, vykřičník. 3 hvězdy. To si objednáme dneska. Sauna je fakt peklo. Měla asi 100 stupňů. Umírala jsem. 5 hvězdiček. Nevím, jak mohla umírat a dát tomu 5 hvězdiček. To bylo takový to dobrý umírání. Další recenze se týká pokoje, na který se teďka půjdeme ubytovat. Luciferův pokoj byl fakt strašidelný. Jsem křesťanka a z čertů mám strach. Doporučujeme pouze pro ty odvážnější. 2 hvězdičky. Takže jdeme zjistit, jaký to bude. Tak pojďme se ubytovat a jdeme rovnou do Luciferova pokoje, který jsme si booknuli a měla by to být ta nejstrašidelnější místnost. Tak tohle je náš pokoj, jmenuje se to Luciferovo doupě. Zákaz vstupu bez čerta. Kamo, počkej, tak jeden z nás bude tím pádem čert. Kamo, to je mega jako VIP pokoj. Jako jediný máme pokoj tady tímhle směrem po nějakých schodech nahoru. Na náš pokoj najdeme pomocí těchhle čertových chopek, takže podle nich teďka půjdeme na náš pokoj. Jsou tady nějaký prostě strašidelní čerti. WTF. Po cestě na náš pokoj, teďka tady přestali svítit světla, takže je to taková pomalu stezka odvahy, se dostane na ten pokoj. Tudy pořád vedou ty kopyta, takže tudy je prostě cesta na pokoj. Co je tady, sakra? Kámo, tohle je asi nějaká ta tajná místnost. Ještě musíme najít, kudy se tady do téhle podzemní místnosti dostaneme. Kámo, tady nějaký čert. A já se ani nedivím, že se jako báli toho. Tam vzadu jsou dveře, takže pojďme k ním. Tam někde si myslím, že by mohl být náš pokoj, protože ty stopy tam vedou. A kámo, co je tady to? Kámo, co je tady tohle? Ty foko, kámo. Další čertík. Takovouhle cestu přes chodbu na jenom svůj pokoj jsem v životě neviděl. Kam, co to? Kde? Kde? Někde si dělám zrandu. Tak ty jsi debil. Kámo, nemůžeš mě takhle lekat. Pacha, co to bylo? Hej, kámo, přestaň. Přestaň, nech to. Dál jsme pokračovali strašidelnou temnou chodbou, když v tom. Tyjo, a ta... Kámo, konečně se to rozsvítilo, let's go. A ukáž, ty kopyta vedou ještě tady. A tady už někde bude ta naše místnost. Jdeme tam, jdeme se ubytovat. Pak jsme šli dál po cestě z kopyt k našemu pokoji. Tohle by měla být ta nejstrašidelnější místnost, jelikož se to jmenuje Luciferovo doupě. A schválně by mě teda zajímalo, jaký to tam bude. Čas na room tour. Tohle je Luciferova kuchyně. Máme tady dokonce Luciferův kotlík, kde si večer co můžeme uvařit, jo. Tohle jsem ještě v žádném hotelu v kuchyni jako neviděl. Tak jo, tohle je ložnice a já se teď paní nedivím, že dala 1 hvězdičku, protože kdybych jako první věc viděl toho čerta naproti mě na tom obrazu, tak já utíkám. Tak jo, a to, co je tady za mnou, je obývák. Zajímalo by mě, co tady Lucifer dělal, když jsou kopyta a je na konferenčním stolku v obýváku. Já si myslím, že on tam Tohle je Luciferova koupelna a je tady pár dost divných věcí. Tady máte zásuvky, které jsou dané takhle bokem. Pohledni do své duše, zdali je tak čistá jako Luciferovo zrcadlo. Tady je prostě pneumatika jako rám od zrcadla. Další strašidelná věc, co tady je taky tenhle Luciferův trůn a já se na něho sednou, se tě neprokle, že mu sedím na místě. Kubo, ale já jsem si něčeho všiml. Jako nejenom, že tady máš takovýhle roh, takže to z tebe v podstatě čert. Ale počkej. Ze spodu toho trůnu je tam taková speciální díra, která vidí tam, kam slunce nevidí. A co děláš, vole? Au! Au! Ty vole, přestaň! Já jdu pryč. Lucifer má jako hodně speciální židli. Tady tohle je jídelní stůl, tady se zatím odložíme věci. Nikdy jsem ještě neviděl úplně u jídelního stolu takovejhle lustr, tyjo, s glackama. No ale zatím nechápu tu paní, že se tak moc bála, jako zase tak strašidelný to teda není. Ona se bála kvůli tomuhle. Kámo, jakože mít obrázek Lucifera na zdi je už takový trošku divný. Jsme v Luciferově doupěti, takže to asi chápu, no. To jsi ještě neviděl to za tebou.
Aha, tak jako jestli má někdo zrovna problém s čertama, a když je jako křesen, tak se asi bojí víc čertů, tak to chápu, no. Kámo, tady je hrozně moc hororového kontentu. Počkej, co tady tohle? Kámo, to si děláš srandu, ne? Tímto upisuje svou duši peklu. Pro smrtelný hřích lakomství. Tak skončíš dneska v pekle. Kámo. Hej, pokec, ty tajné dveře. A ta paní psala v recenzi přece. Kámo, že jsou tady všude tajné dveře. Hej, tak počkej, tam se schválně podívat. Ať je tam, kdo tam je, otevři nám, jdem dovnitř. Aha, tak je tam záchod s umyvadlem. Tak tohle je ten nejdivnější záchod s umydlem, co jsem kdy viděl. Tady máte zrcadlo, abyste se na sebe mohli podívat při tom, co vykonáváte potřebu. Ale jakože jsem celkem zklamaný, protože jsem taky doufal, že tady budeme mít skrytou místnost, ale tohle to očividně není, musíme hledat dál. Sešli jsme dolů od našeho pokoje ověřit další recenze, zda jsou pravdivé. Další recenze říkala, že jsou tady nějaký tajné místnosti, protože máme čas a tady si myslím, že by někde žádná nějaká tajná místnost mohla být. Kámo, tohle vypadá jako nějaká tajná místnost, ale je 18+. To běž se podívat. Tak jo, hele, já se tam půjdu podívat, jestli to bude v pohodě, tak tam půjdeš taky, jo, se mnou, OK. Kámo, tam určitě nejdem, hej, tohle není ta tajná místnost, jdem se podívat někam jinam. Pokračovali jsme v hledání dalších tajných místností. Tak teďka jsem to asi půl hodiny celý procházel a jediná věc, který jsem si všiml, je tady tohle pozor snížené stropy, nerovné podlahy a myslím si, že tohle by mohla být ta tajná místnost, o které jsem se dočetl v těch recenzích, takže se tam teďka půjdeme podívat. Kámo, to jdeme do nějakého podzemí, hej. Tak tohle je hodně cool skrytá místnost. Já jsem nečekal, že když v recenzi bylo, že jsou tady nějaký skrytý místnosti, že to bude něco takového, ale možná to ještě něco jiného. Skvěle, pojďme se podívat, co tady teda je. Dál jsme prohledávali celý hotel, až najednou jsme narazili na tyhle dveře. Kámo, tohle je nějaký vstup do pekla. Pojďme se tam podívat, What? Tohle je to podzemí, který jsme viděli na začátku videa, když jsme se šli ubytovat. Hej, tak tohle je hustý, že tady má jako skrytou místnost. První věc, která mi tady přijde mega zajímavá, co tady jsou nějaký mučící nástroje, jako. Tady je hrozně moc, tady je aspoň 5 mučících nástrojů. A kámo, co tady tahle ruka? Počkat, když to natáhneme, co to udělá? Kubo, nechceš to vyzkoušet? 3, 2, 1. Ty vole, OK. To tě úplně sundalo, ne? Jako jo, jako nebolí to, ale je to nepříjemné. OK. A co kdyby si šel nějaký vyzkoušet, ty? Třeba Titan. Kámo, že to nějak nechcete, jo. Sedej. 3, 2, 1. Kámo, to ti dá. Dobrý, tak stačí, už nebudu dál jezdit na kola. Tam máme tady solidní mučírnu pod zemí, jako. Během prohledávání podzemí jsme narazili na čerty. Hej, kámo, tam vzadu jsou vidět teďka nějací čerti. Asi mi ještě nezačala nějaká prohlídka. Vidíš vzadu to obrovský křeslo. Tam se chci kámo posadit. Oni teďka začali dělat nějaké úplně extrémně crazy věci. Počkáme, než odejdou. Potom si chci jít hlavně sednout na to obrovský křeslo a dát si prostě fotku na Instagram. Kámo, teďka odchází. Hej, yes. Teďka se chvilku pryč, tak musíme jít rychle na tu fotku. Tak jo, Kubo. Rychlá fotka a jdeme zase pryč. Hlavně ať si toho kámo nevšimne nikdo. Tak jo, kámo, fotku máme a jdeme rychle pryč, než se těch čerti vrátí. Nesmí se nás hlavně nikdo všimnout. Tak jo, kámo, tohle si myslím, že je dobrý místo, kam jsme se mohli schovat. Chodí tady někde teda čerti. Já jsem tady kámo úplně třeba totálně ztracený, hej. Jako ta recenze 100% nelhala, že jsou tady skryté místnosti, protože tohle je extrémně velký podzemí. Hej, kámo, tady fakt někdo řve hrozně. Kámo, jdeme pryč. Hej, co to sakra, hej, kámo. Hej, musíme ven už, kámo. Když jsem se tady nejdu, tak jsme úplně v háji totálně. Co sakra? Kámo, to si děláš srandu. Kde to jsme? My jsme se už vůbec neměli dostat. Tady dostala díra k zemi, hej. Sakra. Hej, kámo, tak teďka zdráme úplně nějakou divnou cestou doslova. Hej, tady je nějaká trubka zelená, kámo, co si myslíš, že to dělá? Nevím, ale pojď, já chci pryč. Já se bojím, hej, vidím světlo. Kámo, let's go, jdeme ven. Kámo, konečně jsme venku. Tak to bylo šílený, ty vole. Hej, kámo, tam jsme neměli chodit. Ty skrytý místnosti, bych řekl, že jsou 100% pravda tady. A ježiš, tak tohle bylo mnohem větší, než jsem myslel. Já jsem myslel, že když jdeme do skrytý místnosti, že to bude něco, jak když já dělám skrytou místnost. A prostě to bude jedna místnost, ale tohle to bylo jako katakomby prostě. Pak jsme šli na večeři. Tak jo, právě jsme na večeři a o večeři tady máme taky jednu recenzi. Pojďme si ji přečíst. Na večeři jsem si objednal pekelníkovi vidle. Žranice dobrá, ale bylo toho tak moc, že ještě další den by bylo na odpadnutí. Ani půlku jsem nesnědl. Objednávejte minimálně pro 4 osoby. No, myslím si, že tady toho jídla je fakt hodně, takže jdeme to taky vyzkoušet. Tak jo, tady máme to jídlo, je to doslova hora jídla. Ty recenzi říkala, že mu bylo ještě druhý den na odpadnutí, takže uvidíme, si další den odpadnu. A to teďka jdu schválně zkusit sníst a řeknu vám, jak se cítím, co to je. Tak jo, test tortily. To je dobrá. Tak to chápu, že tohle je totální obžerství. Takže konečně jsem dojedl a už chápu, co tím myslel, když říkal, že mě totálně bude na odpadnutí. Jdeme fakt na odpadnutí, kámo, to jídlo bylo hrozně moc. Jako chtěl jsem se ještě dezert, ale na dezertu úplně nevidím. Ká se jdeme převlíct do věcí na pláž a jdeme otestovat další recenzi. Poslední recenze, kterou jsme doteď neotestovali, sauna. V recenzi říká, že tam bylo takový horko, že málem umřela. Já se teďka v rychlosti ochladím ve studeném bazénku a jdeme otestovat tu saunu. Můj bože, to je takhle dobrý, kámo. 3, 2, 1.
kámo, tak to mě totálně ochladilo, jdeme na to. Ale je to finská sauna, jo? Když jsem párkrát byl ve saunách, jsou mě 100 stupňů, ale tahle prej není úplně normální, takže to bude něco speciálního, uvidíme, jak to dopadne. No nic, jdeme tam. Tak to, jaká je sauna? Teď jsme se tam tady, kámo, objevili. Je to hrozně horko, já jdu pryč. Kámo, když pálí třeba celý to má rád takovou velký sauny, tak tady asi bude rád. Na mě to až trošku moc. Zvládnu bych to, já už jsem tady asi 10 minut, jako síla. Nastal čas konečně ulovit nějaké anomálie pomocí přístroje na lovení duchů, které jsme s sebou vzali. Takže právě 1 ráno jdeme testovat další recenzi. Ta říká, v noci jsem se zbudila k hluku, který šel z chodby, znělo to jako rachot řetězů, nevím, kdo tohle dělal, strašidelný hotel, jak se patří. Máme tady detektor duchů, ukazuje hodnotu 000, což znamená, že tady teďka právě žádný duch není, ale v podstatě jakmile by tady toho začalo pípat, tak to znamená, že jsme jako nějakého ducha našli. Otestujeme to, jestli jsou tady nějací duchové nebo ne. Jdeme teďka schválně se podívat na chodbu, jestli tady nějaký rachot v 1 hodinu ráno. Teďka jdeme na tu chodbu, o který v té recenzi říkají, že se tam straší, takže jdeme to otestovat. Jestli tam nějaký duch bude, tak to začne pípat, takže to bychom si všimli. Ale pojďme schválně teda otestovat, jestli jsou teďka tady nějací duchové. Kámo, počkej, nebo tady u toho okna do sklepa. Kámo, tahle ta místnost je mega creepy. Teďka by tady nějací mohli být, teďka to právě zhaslo se. Jak je tady teďka ta tma, tak si myslím, že by tady nějaký mohl být. To si děláš srandu. Kámo, teďka to naměřilo nějaký 1,78. Nevím vůbec, co to znamená. Ale kámo, teďka to udělalo nějaký zvuk, že tady jako jsou ti duchové. OK? Kámo, to si jdou muset dotknout. Nějaký ten duch si to muset dotknout. Jdeme radši pryč, kámo. Šli jsme radši spát, abychom mohli ráno zjistit, jestli se za noc něco v našem pokoji změnilo. Tak už ráno, já jdu teďka právě vstávat. Jdu se podívat, jestli ta knížka, kterou jsme včera zavírali, se přes noc otevřela nebo ne. Uvidíme, jestli tady straší to. Kámo, no way. Kámo, ta knížka je reálně otevřená, děláš si srandu. Kubo, otevřel jsi to ty? Nebo nevíš, nebyl jsi to? Kámo, ta knížka se totiž otevřela. Ta knížka, jsem si četl v noci, já jsem nemohl spát. Kámo, ty jsi ji otevřel? Ty postele jsou tvrdý jak kámo, já jsem neměl co dělat. Ček, teďka nevíme, jestli tady straší nebo ne, když jsi to otevřel. Tady straší, protože spadl nám jen tak nůž v kuchyni, nikdo nám klepal na dveře, nikdo škrábal na okno. A tady máme natočený. Ale straší tady. OK. A i tady ta krabička to potvrdila včera. Pravda. OK. Je jasné, že v hotelu straší, ale i tak se nám v něm podařilo úspěšně přespat. A jako další se já a můj kamarád pokusíme postavit svým úplně největším strachům. Jako například strachu z výšek nebo z nechutných brouků. Já se nebojím ničeho. Nejvíc easy 2000 v životě. Ale to není úplně pravda. Já jsem totiž volal s tvými kamarádama a řekl mi tvoje strachy a čeho se bojíš. Lehni si na tuhle karimatku a mám pro tebe připravený první challenge. Teďka si budeš muset tady tuhle krabici na hlavu. Tak můžeš kolik vodu nebo co? Aha, tu potapecí brýle máš kvůli něčemu trošku jinému. Slyšel jsem, že jedním z těch strachů jsou pavouci, brouci, červy a tak dále. Tak jsem ti koupil přes 100 brouků. To seš blázen. No a teďka tě jedu vysypat přímo na obličej. Já tě zabiju, kámo, fakt to si děláš srandu. Jdeme na to. Fuj, to si děláš srandu. Kámo, to nemůžeš dát. Fuj. A teďka takhle musíš vydržet 10 minut. Tohle je teprve první challenge a čeká dalších 6 challenge, který bude muset zvládnout. Oni se tam už jako celkem ubydleli, přijde. Dali jsme mu airpody, zaspali jsme mu uši, oči, nos, aby mu tam nikam nevlezli a pusu bych tam to moc neotvíral. Tady ta velká. Počkej. Kam oni se ti to zabydleli ve vlasech. Tak jo, hele, už to bylo 10 minut, ti můžeš vylízt. Hej, tak to bylo, kámo, to nejhorší. Kámo, to bylo hrozný. Počkej, dobrý, chilluj, už to nic nemáš. Už tam fakt nic nemáš. Kámo, já tě fakt nestrašil. To jako bylo fakt jako jedno z nejhorších věcí, jsem v životě zažil. No a protože všechen tento hmyz je krmnej, tak jsem domluvený se svým kamarádem, který má chameleona, že mu je teďka přidáme a ten chameleon už si s nima poradí. Na splnění dalšího strachu jsme se vydali na jedno místo do centra Brna. Jako další strach, kterýmu budeš muset čelit, je strach z výšek. Já tady nepodlečnou budovu, nebo co po mě chceš jako? Ale už jsme několikrát říkal, že jedním z svých největších strachů je právě strach z výšek. To máš za to, že s námi nechodíš na rozhlednu a pořád se flákáš jenom. Já se bojím výšek. No a tak jsem se rozhodl, že tě nevezmu na ledajakou budovu, ale doslova na nejvyšší budovu v České republice. Počkej, takže ty mi chceš říct, že polezeme jako semka takhle nahoru, jo? Vylezeme až úplně nahoru. Tahle budova má přes 100 metrů a už přes 10 let je nejvyšší budovou v České republice. Jsi blázen. Když jsem byl malý, tak já jsem dostal na střechu a já jsem z ní spadl. Slyšel jsem k tomu jednou mostnice a jako od té doby se fakt bojím výšek. Já to fakt nedám. Takže tady tuhle challenge rušíš a 20 000 korun si můžu nechat, jestli to chápu dobře. Ale strašně rád bych tohle zrušil. Ale hele, musíme být ze své komfortní zóny. Udělám to. Jo. OK, ale tu challenge jsem ti neřekl úplně tak celou, protože nejenom, že musíš být na nejvyšší budovu v České republice, ale na střeše té budovy tě čeká další challenge. Počkej, nebudu dělat nějaký bungee jumping nebo něco, ne? Ale kdo ví, možná jo, možná ne. Hele, jdeme nahoru. No a Peťo, celá tahle budova má dohromady 28 pater.
pater. No a my nepojedeme výtahem, my si to hezky vyjdeme po schodech. Před chvilkou jsem se ptal na recepci, jestli ty schody dokážeme vyjít do 10 minut. A byl, no tak to určitě ne. Ale víš co, 10 minut mi přijde celkem hodně na 28 pater. Já si myslím, že bychom mohli stihnout rychleji. A mohli bychom tím udělat světový rekord v rychlosti vyjít těchto schodů. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Tak jo, běžíme. Druhý patro. Třetí patro. Jsi mě předběhla jako Peťo? No jasný. 6. patro. A jsem chtěl křeč do nohy. Jsem chtěl fakt křeč do nohy, kam? Ty chodíš jako do gymu. Já moc ty nohy necvičím, víš co? Kameru vytáhnu, tak až to. To je zamčený. No nic, musíme to celý být. Jsme po 8. patro a 20 pater zbývá. Už nemůžu. 10. patro, ještě 18 pater zbývá. A zatím je celkem v pohodě. To je nákladné. Peťo, už jsme ve 20. patře, takže už jsme skoro nahoře. Nechci si zase podívat z okna? Moc ani ne, hele. Kámo, to fakt ne už jako. Ale nemůžeš to třeba přeskočit tu challenge. Jestli chceš vyhrát těch 20 000 korun, tak tady tohle musíš zvládnout. Tak to vypadáme asi tady, no patro 23. Tak už je asi vchod na tu střechu nižší ještě, tak už skoro začínám jako být nervózní, no. Tady vypadá, že to je nějaká už střešní izolace, takže už se blíží. Tohle je 30. patro a tyhle schody už jdou přímo na střechu. Jdeme na to, no, to zvládnu. Tak to ne, kámo. Tak to ne. Ty kráso! Peťo, ještě nejsme nahoře. Podívej se na sebe. Ještě nemáš tam úplně nahoru. Tam nahoře tě čeká ta challenge, ale myslím si, že až zjistíš, co to je, tak to zdáš. Dobrý, já to už mám za sebou, pojď. Ale sice jsme na střeše, ale je tady ještě střecha, která je o něco výš a na to teďka musíme vyšlapat. Běž první. No ok. No tak to ne, já tam nejdu, hochu. Kam je to hodně vysoký? Doslova to je nejvyšší budova v České republice, co čekáš? No to. Poslední schody. Ne, kam, prostě ne. Ne, já jdu kam dolů. Ne, Peťo, musíš tady zůstat, protože teďka ti dám teprve tu challenge. Protože vím, že se fakt bojíš výšek, tak tvojí challenge bude tady 1 minutu na té střeše vydržet. Ale musíš si tu minutu dívat přes zábradlí na tu obrovskou výšku, ve které seš. Challenge začíná právě teď. Ok. Minutu, jo? Ok, já zvládnu. Vezme si, že teďka jsme fakt na nejvyšší bude v České republice, jako. Koukej tam je G-Wagon, kámo. Ale jako hele, díky, že o tom tak přemýšlím, tak to asi tak strašně není. Že jako fakt ten strach z těch výšek překonám. Díky tomu tady ten tím. Jsem fakt rád, že jsem dotáhl, protože jsem se dostal fakt jako bál ničeho. No ok, 1 minuta oficiálně právě skončila. Vydržel jsi to, takže jsi překonal jeden ze svých největších strachů. No a my jdeme rovnou na další. Peťa strach z výšek překonal celkem dobře, ale zajímá mě, jak se poradí s tím, co ho čeká právě teď. Ale vidím, že jsi po téhle challenge trošku unavený, ale teďka ti čeká další výzva a to je, že si půjdeš pohladit šelmu. Jak jako šelmu? To je nějakého pantera nebo? Ale půjdeš si pohladit arktickou lišku. To není nějak nebezpečně, já jsem slyšel teďka pokusila jako liška nějaký lidi. No a potom, co si pohladíš polární lišku, tak tě doslova zavřu do výběhu s rysem kanadským. Rys sice na první pohled vypadá jako roztomilá kočka, ale ve skutečnosti je to krvelačný predátor, který má blíž k pumě než k domácímu mazlíčkovi. Hodně štěstí ve výběhu. Není trošku nebezpečný, jakože tak si zavřel s tigrem, ne? Ale budeš tam pod profesionálním dohledem, takže to bude určitě v pohodě. Ale za 20 000 korun to udělám. Dávejte fakt odběr, protože to, co v tomhle videu Peťa bude muset přežít, to si myslím, že by jen tak někdo nezvládl. Doslova před vchodem dovnitř je napsaný nevstupujte bez vyzvání. Peťo, hodně štěstí z tohle challenge. Já si určitě hledět nebudu. Ale víš, že se pro kontent nechám pokousat. Neboj, bude to pod profesionálním dohledem, takže by se ti nic nemělo stát. Jdeme dovnitř. Ale jakože ta polární liška je bílá, takže to trošku ztrácí v tom sněhu, ale jakože třeba ji najdeme, tak uvidíme, no. Kámo, počkej. Tam jsem slyšel nějaký zvuk. Běž se podívat do toho keřet, já jsem fakt něco slyšel o tom. Kámo, to nic není, ale dobrý. Já jsem fakt začal doslova, to je arktická liška, která je fakt větší než ta normální. Nebo třeba ta liška uvnitř, ty vile. Jako to fakt bude dobrý, jako to je krásný tady strašně. Po chvíli k nám přišla paní majitelka objektu a pustila nás do výběhu s divokýma liškama. Jdeš dovnitř, jdeš do klece. Jdeš první. Kde? Tady. Pojď, Peťo, pohled si. Peťo, to je liška. Já jsem právě čekal, že to jako bude úplně něco strašidelného, ale to je spíš rozstavený, no. Já myslím, že jsi tě oblíbila. Já myslím, že jste kámoši už. Ty vycvičíš normálně ještě. Peťa se s liškou nakonec celkem zkamarádil a úplně zapomněl, že ho ve vedlejším výběhu čeká ještě rys. Počkej, jako tohle si jdu pohladit? Jdeš do klece. Se podívej, mě sežere. On je z domácnělej, hele, to můžeš. Tak jo, Peťo, tam vzadu je teďka doslova rys a čeká tam na tebe, pojď za ním. Trošku bojím teda, to bych opravdu. Musíš tam, Peťo, aspoň 1 minutu vydržet teďka. Jsem nekoukal trošku hledově, ale nechci nic říct. Hej, já se fakt bojím, kámo, ale já si dělám srandu. Kámo, až se zařvu, tak mě zabije, nikam se žere. To je jako taky tygřík trošku. A to se jako úplně asi nepohladím, ale
Když už nejdu, kámo. 1 minuta ti právě skončila a můžeš jít ven. Dosaz byl s rysem kanadským ve výběhu, Peťo. Peťovi se ale podařilo překonat i tento strach a tak se můžeme vrhnout rovnou na další. OK, právě tě čeká další challenge. No ale u téhle challenge nebudeš vědět, co tě čeká, protože máš doslova šátek přes oči. Jako proč mám šátek přes oči? Hele, jdu ti to hnedka ukázat. Hele, já se tady jenom něco otevřu. Počkej, ty nechceš dát kufru, nebo co? To nebyl kufr. No. Tady takhle prosím tě kousek. Teďka budeš muset zalízt dovnitř a vevnitř najít trofej. Trofej, jako trofej, prosím tě. To je další challenge. A co to jako za strach, já se třeba jako nebojím. Tak běž na to dá rovnou. Za 20 000 jako mám problém. Musíš zalízt dovnitř. To je až úplně vzadu. No ještě dál, musíš tam úplně zalízt, fakt, kámo, to jinak nenajdeš. Tady žádná trofej není, já nic necítím, kámo. Hele, s tou trofej jsem si to trošku vymýšlel, nebudu lhát. Co tady vymýšlíš, lezu ven? No, hele, budeš si tam strávit 24 hodin, sorry. OK, a právě mu začíná 24 hodinová challenge. Otevři, si dělá srandu, otevři. Hele, sorry, to je další challenge, takže teďka tam prostě musíš vydržet 24 hodin. Jo, tohle je strach ze stísněných prostorů a uvidíme, jak se s touhle výzvou Peťa popere, protože já si myslím, že to zdá. Nevěřím tomu, že to vydrží. Hodně štěstí. To je mé blázen, to tam prostě vymýšlí za kraviny. Už jsem tady asi 3 minuty a se mi došlo, že co je pokecovat challenge. Můj strach se byly stísněný prostory. A jakkoliv si mi říkat, ten kufr jako docela takový stísněný trošku, když se podíváte. Tak já jsem tady doslova úplně to tak. Co to je mé jídlo? Ty, tady to je o něm hezký, že já jsem mě tady nechal jídlo nějaký, tyjo. Pane bože, mě úplně bolí záda. Hej, počkej, kam mi došlo. Oni vlastně Mercedesy, tak mají prostě takový ten čudlík, jak vám to jakože otevře kufr. On má jakože tady. Tak jako teoreticky vlastně bych teďka mohl ten kufr otevřít. Tak možná ne, no. To asi úplně není čudlík na ten kufr. Co mám dělat? Co tady vzadu děláš, sakra? Proč by tady někdo vysunul tady tu tažnou tyčku? Peťo, ne, že mi to budeš vytahovat, proč to vytáhl? Já chci ven! Ne, kámo, prohrál bys tu challenge, nebo tak já tě pustím, ale prohráš tu challenge, OK? Počkej, jak dlouho tady musím vydržet? Musíš tam vydržet 24 hodin. 24 hodin, jsi blázen? Takže počkej, takže to vzdáváš tu challenge, mám tě otevřít? No, ale jako zase sakra. OK, tak hele, já tě teďka pustím ven a prohráváš tady celou tuhle challenge a 20 000 nevyhraješ. Počkej, ale to zas ne. Tak se vyber, mám tě tady pustit ven, nebo zůstaneš dál a zvládneš to? Mně se strašně nechce, ale asi budu muset, no. Nemám na výběr, no. No tak jo, hele, tak jak chceš, tak já se sednu zpátky do auta a můžeme pokračovat s challenge. 24 hodin. Co mám dělat, jako? A já si myslím, že asi bude dobrý nápad, kdyby se šel prostě podívat, co vlastně všechno mám. Když se podívat, mohla by si konečně ten kufr někdy vyčistit. Hej, tak jestli tady budu dneska spát, tak já se normálně nevyspím. Mám tady od něho dupetky, koukám, to je hezký. Tady mám od něho nějaký jídlo. Mám tady vodu, to je dobrý. Ale jakože abych řekl pravdu, tak fakt nevím, kam tady budu chodit na záchod. Abych řekl pravdu, mám mega žízeň, potřebuji se napít, no zkusím otevřít. Dobrý, se povedlo, ale nevím, jak se teda napiju, protože doslova tady, to je prostě strop, kámo. Moc prostě nepije, musím pít z boku jak debil. Napiju se ještě, kámo. Ale fakt už nevím, jak dlouho tady jsem, ale připadá mi to fakt jako celý den, ale jako vůbec nevím. Už začínají strašně bolet záda, to je fakt hrozný. Napadlo mě, že bych prostě byl třeba 2 hodiny vzhůru, potom bych třeba mohl 12 hodin nějak spát, nebo nevím, prostě budu spát, no. Nějak zvládnu, to nějak už je bude. Jelikož se Peťa hrozně nudil, rozhodl se, že se pokusí pár hodin prospat. Peťa je pořád v kufru. Já tady mezi tím pracuju na notebooku, už je to fakt hrozně dlouho. A já nechápu, že to Peťa pořád nezdal. Já na jeho místě už bych jako dost nad tím přemýšlel. Fakt mě zajímá, jestli to zvládne, jak to makat. Peťa už je v kufru přes 10 hodin a napadlo mě, že bych ho mohl malinko vyprankovat. Zkusím se s tím tady na parkovišti trošičku rozjet a pak prudce zabrzdit a myslím si, že se tam dost lekne. No nic, jdeme na to. Já už mám docela hlad. Přemýšlím, že bych si třeba tady dal něco z toho, co mi tady pokec nakoupil. Tady mám nějaký buchtičky. Hej, proč startuješ motor, ty blázne? Počkej, ne, pojď, zastav, ty blázne, počkej, nikam nejezd, ty krávo, ty blázne, co děláš? Já ti zabiju, až vylezu z toho kufru, fakt? No, pěkně teďka zadrobím auto, budeš muset vysávat, ale jakoby, jak si koukám, tak ten kufr moc nevysáváš, takže to asi bude jedno. Moje největší chyba byla, že jsem se napil té vody. Vypil jsem půlku toho a myslím, že se strašně na záchod, takže budu tu flašku muset celou vypít a pak si do ní No nic, tohle točit nebudu. Hej, reálně, já už tady skoro nemám co dělat. Už jsem všechno vypil. Tak mám ještě můžu něco sníst, jako jediná moje zábava, že prostě kam žeru. Budu stát dupetky, dám to otevřít. To je moc dobrý, hodně gurmánské. Předpokládám, že zbývá tak asi ještě třeba 10 hodin, nevím. Asi budu spát, protože jsem unavený, už nemám co dělat, takže asi dobrou.
Tak jo, už teďka půjdu spát. Neslyším žádný zvuky z kufru, takže mám pocit, že Peťa už tak hodinku a půl spí. Já jsem teďka dodělal všechno, co jsem potřeboval na notebooku, měl jsem mega moc času. A zítra ráno Peťovi končí tahle challenge, takže se fakt těším, až ho uvidím, až vyleze po celým dni a noci z kufru auta. Pak mu to nezávidím. Tak jo, uvidím se čus. No a druhý den ráno už Peťa netrpělivě čekal, až ho z kufru pustím ven. Tak jo, právě uběhlo 24 hodin. No já jdu Peťovi otevřít kufr po 24 hodinách. A jako já se fakt divím, že to vydržel. Tak jo, jdeme ho schválně otevřít. Ty jsi fakt blázen. Víš, že byl za krkem? Pomož mi ven. A už se nebyla ani minutu. Krás. Kolik jsi říkal, jako radši by, aby se mě zase vysypal brouky, protože prostě ty bylo jsme byli rychlí, bylo za pár minut hotový, ale prostě kufr, 24 hodin jsi blázen. Hele, ale splnil jsi tohle challenge. Dobrý, tak jdeme na další challenge. Jako další challenge mám pro tebe připravenou opuštěnou psychiatrickou léčebnu, kterou teďka budeš muset jít prozkoumat. No a dovnitř téhle obrovské budovy jsem ti schoval svůj merch. No a budeš ho muset najít, do té doby nikam nejdeš. Takže tohle celý mám jako prohledat, jo? Asi to zvládnu, no. Takže tady fot, jo? Jo, jdeme na to. Hele, co bych neudělal prostě pro těch 20 000, jo? To je normálně výtah. Zdě se mnou. Počkej, ty kráso. Hej, tam bych třeba jako spadl moc nechtěl teda. Výšky fakt nesnáším, takže nebryč. Hej, co tam ta postava vzadu? Hej, podívej se tam, za sebe, to je nějaká postava. Kámo, hej, já jsem si fakt myslel, že to je pravý, ale to jakože, a je úplně jasný, že se skoro nevíš o potra, protože víš, se bojím výšek. Upřímně, tady to vypadá, že to je docela vysoko. Ale to fakt nic není, takže asi bude vaše pohledat dál. Peťa prohledal skoro celou budovu a pořád nic nenašel. Jenže mu nedošla jedna věc. Tady fakt jistě nikam se jako skoval. Peťo, víš, že tahle budova má i sklepy? Hej, to jsme jenom třeba říct, nevím, před půl hodinou. Tak jako nebudu ti tady jen tak pomáhat, ne? Vidím, že jsi teďka ztracený úplně. OK, tak to asi bude dole, že říkáš, takže let's go. Budeš se mnou? Hlavně se tam taky jako moc nechce. Víš co? Já ti dám tady kameru, ne? Tady si vem. No a do těch sklepů můžeš jít sám. Já na tebe počkám v autě, jo? Tak zatím. Tak jo, ale jdem, no. Hej, tady fakt musíte zavírat ty blázny. Já se fakt nedivím, že jsem pokud nechtěl jít. Fakt se bojím. Tady máme ty blázny i sprchy, to je fakt divný. Dobrý, jdu pryč, tady nebudu, fakt ne. Já už fakt nevím, co budu dělat, tady fakt nic není. Prohlásně fakt úplně celou budovu. A se budu auta prostě říct, že tuhle challenge nezvládnu, no. Už tady čeká ve vyhřívaném autíčku, no. No čau, co je? No hele, promiň, no. Ty jsi to challenge nezvládl, ty jsi to nenašel ten merch. Ej, fakt jsem prohrál úplně celou tuto budovu a nic tam prostě nebylo. Ale já ti něco, kámo, musím říct, mě se ten merch do té budovy schovávat nechtělo, takže já jsem to tam prostě neschoval. To si děláš srandu. Mě se, kámo, nechtělo moc. Takže challenge vlastně neprohrávám. Ne, challenge úplně nic, hele, prošel jsi to celý, zvládl jsi ten strach a hele, pojď nasadit do auta a jdeme rovnou na další výzvu. Na další výzvu jsme se teleportnuli ke mně do studia. Hele, ještě tady nic strašidelného není, ne? Ale v mém pokoji takhle samo o sobě nic strašidelného není. No ale já jsem zatáhl všechny rolety v tomhle domě. No a zvenku oken jsem natáhl černý neprůhledný plachty. Takže když tady zasnu, tak tady bude úplná tma. A asi trošku tušíš, o čem celá tady tahle challenge bude. Já tady budu muset být úplný tmě, že? Jo, máš za úkol tady strávit dnešní noc až do rána úplný tmě. No a musíš splnit 3 moje challenge s tím, že první challenge je namalovat poslepu obrázek. Jak to tak mám udělat, že neuvidím? O to by ta challenge, ne? Tak na to. Ale fakt nic nevidím. Musím se ošáhrat, ten papír mám. Ale rozhodl jsem se, že zkusím nakreslit pokecet a doufám, že se mi to bude líbit, takže let's go. Asi bych začal nožičkama. Já mám takový nožky, takový kuřecí trošku, no. Já vám jsem se aspoň trošku trefil, protože fakt vůbec nic nevidím. Tak, já mám samozřejmě bříško. A i prstíky bych mu udělal. Jsem udělal možná 6 prstů, no to je jedno. Musím mu samozřejmě nakreslit očka, je trošku psychopat, ale to nevadí. A já si myslím, že umělecký dílo je hotový. Já na to teďka koukám celou dobu skrz tu kameru a jako musím říct, že na to, že nic nevěděl, tak jako celkem dobrý, jo. Dávám tomu 7 bodů z 10 a tím pádem si splnil první ze 3 výzev v mém zatemněném domě a další výzva, která tě čeká, je vaření. Peťa se teda pomalu přesunul do kuchyně a rozhodl se, že v absolutní tmě připraví míchaná vajíčka. Našel jsem ještě olej, takže můžu začít. Oj, doufám, že to nepřeliju. OK, asi můžu rovnou jakoby zapnout plotínku. Já teďka aspoň trošku vidím, protože neteklu svítí ohýnek, takže aspoň vidím trošku ty vajíčka. No a myslím, že můžu začít vařit. OK, už to smaží. Ale vajíčka si dělám každý den, takže to už je nepokazím. Tohle budou ty nejlepší vajíčka. OK, ale já si myslím, že už to bude hotový, takže to asi může vypnout. No a rovnou to budeme ochutnat. Hele, už se na to těším. Jak nic nevidím, tak jsem mu to asi nalil moc oleje. To nevadí, teďka si to budeme sníst a rovnou pojďme další výzvu. Ale jako třetí challenge ti vrátím tvůj telefon a tvým úkolem bude na tom telefonu mi dát odběr. No ale já už tvůj odběr mám. A máš tady zvoneček? To nevím, teda. Musíš se zapnout tady zvoneček. OK, hele, pokud si dát zvoneček a vy diváci byste měli udělat to stejný a dát i odběr. Peťovi se úspěšně podařilo překonat všech 6 výzev a proto si odnesl 20 000 korun. A teď odhalím ty nejděsivější místa na Google mapách. První lokace je kostel duchů. No ale než tam půjdeme, si pojďme přečíst
recenze. Byl jsem na procházce se psem a uviděl kostel. Jelikož jsem křesťan, tak jsem se podíval do okna, jak to tam vypadá. Uviděl jsem lidi v bílých plachtách, jak se modlí. Bože na nebesích, sprav to. Co jsou sakra lidi v bílých plachtách? Tak jo, další recenze. Šel jsem na nedělní mši, ale místo toho jsem si našel němé kamarády. Jinak pěkné prostředí. Příště už nepřijdu. Jak jako němé kamarády. Kámo, fakt tam chceš chodit, jako vidíte, to jako dobrý nápad. Hej, však bude sranda. Stejně v tom kostele nic nebude a ti lidi, co psali ty recenze, to vymýšlí. Jako ty chceš, že věříš na duchy. Kámo, když mě bylo 8, tak prostě já jsem šel po chodbě a vždycky, když jsem tam šel, jsem viděl takový stíny. Já jsem mám fakt trauma, já to nechci dělat. Hej, však tam nic neuvidíš, pojď, jdem dovnitř. Kámo, ne. Budeme zamčený. Budeme muset najít nějaký vstup do ničeho. To nemůžeme kam vzdát. No dobrý, tak domů ne? Nejdem domů. Teďka jsme sem dojeli, jsme 6 hodin. Obejdeme ten kostel a podíváme se, jestli tady nějaký jiný vstup. Jo, no, jako. Obešli jsme kostel z druhé strany a našli jsme další dveře. Takže tady jsou kámo nějaký druhý dveře a na těch už není zámek, to by mohlo fungovat. Zamčený. Dobrý, jdeme se ještě podívat někam jinam. OK, tady jsou nějaký okna. Aspoň můžeme tam nahlídnout dovnitř. A Peťo, aspoň se nebudeš bát, aspoň budeš vědět, že uvnitř je v pohodě, že tam nejsou žádní kámo duši. Pojďme se podívat. Já se schválně nahlídnout takhle přes telefon, protože do toho okna úplně nevidím. OK, pojďme se podívat. Ne. Tam jsou fakt duchové. Běž na to podívat. Tak tam nejdu. To fakt jako ne, ale. Jako i kdyby tohle nebyly reální duchové, pořád to není nic na tom, že to je hrozně creepy a že se mi tam vůbec nechce. Tohle video je další challenge, prostě musíme vyjít ze své komfortní zóny a musíme tady tohle udělat. No, jo, tak tam teda půjdeme. Hele, ještě, že mám ten pokec řetízek, který mě ochrání, ten můžu koupit na pokec.cz. Takže jo, jdeme dovnitř asi, no. Tak jo, celý ten kostel jsme obešli a úplně tady není vchod, ale naštěstí se nám podařilo najít kontakt na majitele, takže mu teďka zkusíme zavolat a doufám, že to vyjde, protože to je naše poslední šance na to se dostat dovnitř. OK, volám. Doufám, že to vezme. Dobrý den, dovolal jsem se majitelovi kostela. Co potřebujete? No já jsem se chtěl vlastně zeptat, jestli by nebylo možný, že byste tam ten kostel odemčel, že bychom se mohli podívat dovnitř. By to možná šlo. Počkejte chvilku, prosím. Tak kámo, to je celkem dost. Jako vyplatí se to. Dobře, my bychom se teda vzali. Mohl bych se vás ještě zeptat. Nevíte o tom, že by tam vevnitř byly jako takový jako bílý postavy? No, o tom se budete muset přesvědčit sami. Jo, tak jo, díky. Naschle. Přijde mi, že o tom něco už trošku ví. Ale to bude zajímavé, no tak teďka se počkáme a jdeme dovnitř. Po chvilce čekání přijel majitel kostela a pustil nás dovnitř. Máme to odemčení, můžeme si jít podívat dovnitř teda. OK, jak to vypadá? To je srandové, kámo. Hej, však to je úplně v pohodě, co Kámo, se še probudíš. já na to nevěřím. Neřvi. OK, no tak kvůli to budu šeptat, ale stejně na to nevěřím. Ještě mi poděkuješ, prosím tě. Hej, kámo, tady fakt nechci být. Proč se před nimi schováváš? Oni se ani nehnou. Tady jsou to nějaké dekorace, prostě co tady jsou. Fakt je pak skinwalkřik, ty tě stáhnou zaživa. Tihle by nestáhli zaživa ani myšku. Co děláš? To není real, kámo, to není možný. Nikdy nemůžeš vědět. Peťo, ti říkám, že ty jsi prostě posledný. Podívej se k tomu. Nechoď, Jak ne. jim půjdu? To je jaká dekorace, kámo. Ne, kámo, já to fakt bojím, to je moje největší fobie. Hele, Peťo, já ti pomůžu, ten tvůj strach přejít. Pojď za mnou, já ti něco ukážu. Jak jako? Podívej, běž k němu, fakt se neboj. Nepůjdu, to ne, kámo. To není sranda. Já tady nechci být. Hej, jako další bychom se mohli podívat na tuhle kapličku. Co to bylo? Slyšel jsi to? Můžu zavřít dveře. Kámo, já jsem to slyšel. Hej, děláš si srandu. Kámo, tak já se trošku taky začínám bát. Hej, já jako nevěřím na duchy, ale tohle je takový trošku divný. Má to takovou fakt jako creepy atmosféru, takže jako, ale já se schválně půjdu podívat teda tady nahoru. No tak kámo, to je aspoň na všechno hezky vidím. Peťo, ten se pohnul. Co? Ne, kámo. To jsem to skočil, co? To není vtipný, jak fakt, to se jako nedělej srandu. Kámo, už jsou tady jako celkem dlouho a už nějakou bolí nohy, takže si zatím sednu. Ne, kámo, to nedělej, to nedělej. Hlavně přijde, že jsou celkem kámoši, takže já se tady s nimi kámo chvilku posedím. Tak si jich dotkni teda. Já si to týkat nebudu. Já sice na duchy nevěřím, ale je fakt hrozně creepy. Tak hráč nebo Kámo, jako hráč, víš co? Jsou to jenom sochy. Já jsem ti to říkal, to není žádný kámo skinwalker, nebo co skecal úplný blbosti prostě. No, já jsem si to viděl srandu, že jo, kámo, jsem to věděl, ne, jako. Já si myslím, že určitě ne, ale my už jedeme na další lokaci. Na to další lokace jsme se vydali do opuštěného vojenského areálu Ralsko, kde se údajně nacházejí hangáry s vraky letadel a hromada opuštěných budov. Tohle bude crazy. Pojďme si přečíst recenze. Když jsem navštívil tento vojenský areál, to opravdu jsem nečekal, že zde narazím na raritu letadlo Aero L39 Albatros. Taky mě překvapilo, že uvnitř na mě čekaly 2 použité prezervativa. Zážitek na celý život. To nevím, jestli si tohle letadlo tady najít. OK, další recenze. Míra říkal, že tady nedávno vybouchla nějaká skákající mna. Tak jsem se šel s ním podívat, jestli to je pravda. Chvilku jsme chodili a pak najednou ty vole obří jáma. Chlapi, pozor, kam šlapete, ať vám to neurve nohu. Jako já nechci přijít o nohu v tomhle videu. Kámo, doslova, když jsme přijížděli, tak za náma přišel pan z ostrahy tady tohle objektu. Že doslova před měsícem stejně někdo urval hlavu i z páteří. Kámo, to nemůžem. Já to tady nebudu točit. No, já jsem na to byl připravený, jsem vzal detektor kovů, že na ty bomby. Když nějaká mina bude, tak aspoň to může zapnout, že jo, a zjistíme to, že to je před náma, tak to nešlápneme. Tak to zkusíme třeba na tom dronovi. No, slyšíte, jak to pípá? Tak to znamená, že pokud najdeme bombu, tak na ní nešlápneme. To jsme vymyslel fakt dobře. Ten detektor kovu určitě sebou vezmeme a budeme s tím skenovat, kam šlapem, protože já rozhodně do nějaký bomby fakt šlápnout nechci. No a když už máš toho drona, tak co jsme ještě předtím, než do tohohle obrovského areálu, kde jsou údajně vraky letadel, půjdeme si to nejdřív obhlídli dronem. OK, tady máš. Díkec, tak pojďme schválně zletět.
Hop, letíme nahoru. Teďka si tu lokaci pojďme prohlídnout předtím, než půjdeme dovnitř, protože trošku se bojím, nebudu lhát. No a v tuhle chvíli se teda díváme na opuštěný kasárny. A jako neříkám nic, vypadá to dost opuštěně. Kámo, co tady je? Tady jsou nějaký lidi. A kámo, oni lezou do nějakého baráku. No a před barákem je fakt jako spousta odpadků. Doslova před ten barák zaparkovali v bílém G-Wagonu za 6 milionů. To je kámo mafie, to není možný. Mají jako před domem odpadky. Proto jsem teďka nedávno točil video, kde jsme uklidili celý špinavý les. No ale celý Česko bohužel nezvládnem, takže doufám, že se někdo z vás tady tohle místa ujme. Jdeme teda dovnitř, trošku se bojím, ale myslím si, že to je v pohodě. Budu si dávat pozor, jestli to tady nezapípá. Zatím to je v pohodě, zatím tady nic nepípá, takže to jsem rád, že tady nešlápnu nějakou nášlapnou minu. Kameraman detektorkovou nemá. Hele, kameraman nikdy neumírá, takže to je v pohodě. OK, hele, zatím to je v pohodě, jdeme dovnitř. Kámo, proč to tady nezačalo tak pípat? Tady je něco. Kámo, počkej, někde došlo. Tady tohle sto. To je kámo beton, ale to není normální beton, to je železobeton. Celá ta budova je z železa a betonu, takže tohle je vevnitř úplně k ničemu. Tak aspoň jsme to zkusili. Jdeme dovnitř. Kámo, tady jsou vylepený nějaký noviny. Kobeč, chrdy. A tady to je všechno prostě v ruštině, kámo, jsme v Česku. To je hrozně divný, jako to je fakt hrozně divný. Tady jsou v každém poschodí noviny a jich tady čím dál víc a čím dál víc. Všechno je v ruštině. Každý ten výtisk jsou úplně jiný noviny. Tady tohle to byla kámo díra na komín a on vede z vrchu až úplně dolů. Jako tady tímhle, kdyby někdo spadl, tak by ho to totálně sundalo. Ve vrchním patře tady v téhle budově roste takovýhle obrovský strom, který doslova vyrostl prostě na balkóně. Jo, takhle tady byl dřív balkon. Jak dlouho je to tady opuštěný, aby něco takového tady z toho vyrůst. Prošli jsme si další budovy, ale nenašli jsme nic zajímavého, tak jsme se rovnou vydali o kousek dál do opuštěných hangárů. Tak jo, právě jsme dali před jeden z hangárů a v té recenzi bylo, že by tady mělo být nějaký letadlo, co je fakt rarita. No a těchhle opuštěných hangárů pro letadla je tady fakt spoustu. No a musíme zjistit, kterým z těchto hangárů je tady tohle speciální letadlo, ve kterém nechal někdo 2 použitý prezervativy. Já nevím, jestli se dívat dovnitř. No ale pojďme to všechno prohledat. Tenhle celý hangár je plný pískem. Tenhle to asi nebude. Pojďme se podívat k dalšímu. Tady za touhle bránou by to letadlo fakt mohlo být, protože to je jediná upravená brána, takže by to celkem dávalo smysl. No asi bychom tam neměli líst, protože to je vstup zakázán, ale mohli bychom nakouknout. No a tady je taková menší škvíra, přes kterou bychom mohli prostrčit telefon. Pojďme se schválně podívat dovnitř. Doslova tam byl traktor. Ten traktor měl tak stejný motor, jak to letadlo, si myslím. Jsme na vesnici, takže co čekal, že jako? Jako reálně. OK, tohle je další hangár. No a tenhle je mnohem větší. No a tady v tomhle by něco mohlo být. Dozadu mi to světlo ani nedosvítí, takže já teďka vlezu dovnitř a snad tam bude ten vrak letadla, kámo, to bylo fakt hustý. OK, to je fakt úzký, tak. OK, je to bylo těsný. Hej, je tady někde letadlo? Kámo, co to tady je? Kámo, to dostalo pak nějaká izolace. To je úplně tvrdý. Kámo, tam je toho vzadu ještě víc. To je sakra za hangár s nějakou sírou, nebo já nevím, proč je to. Kámo, proč je to tak žlutý? Fuj! To je nějaký sepiák. To je nějaký kámo chemický sklad. Hej, jestli někdo víte, napište tam do komentářů, co je tady tohle za látku. Vůbec nevím, kámo. Vůbec nevím, písek to určitě není. No ale možná by nám to mohlo odhalit tady tenhle starý ruský nápis. Kámo, reálně to jako fakt strašidelný, protože tam doslova, kámo, to je fakt to napsaný krví, kámo, je to červený celý. A zkusíme to naskenovat. Fakt jakože, počkejte, no, ukaž to. Píše se tu, že abyste vyhráli, potřebujete dobře bojovat. Kámo, to v té době prostě byla ruská propaganda, co tady měli na zdech, aby ti piloti prostě dobře bojovali. Dobrý den pryč. Takže jsme se vydali na dnešní poslední lokaci a ta je asi ze všech nejstrašidelnější. Takže se koukejte až do konce. Právě jsme dorazili na další strašidelnou Google Maps lokaci. No a tahle lokace se jmenuje Hřbitov Bláznů. Tenhle hřbitov už je desítky let uzavřený, protože v 80. letech tady probíhaly satanistické rituály, takže ještě že to zavřeli. Prej to je volně přístupný, takže schválně zkusíme otevřít. OK, tak asi máme smůlu. To nevadí, my si najdeme nějaký jiný vstup. No ale ještě předtím, než tam půjdeme, tak si přečteme recenze. Byla jsem s kamarádkama na procházce v hřbitovu. Bohužel jsem tam nechala svůj náhrdelník. Už jsem ho bohužel nenašla. Tak pokud by ho někdo našel, budu moc ráda. Měl by být někde u ruiny kaple. OK, to nebylo tak strašidelný, jak jsem čekal, tak tady tenhle hřbitov bude asi v pohodě, že? Ale ten řetízek bychom se mohli pokusit najít tady s tímhle detektorem kovů, celý budget tohle vydášel na tohle, takže no, fakt super investice. Bez jak po mě chtěl 20. Když jsem odmítl, tak mi řekl, že jestli mu ji nedám, tak na hřbitově do měsíce skončím. Zatím jsou to 2 týdny, tak nevím. Normálně ho tady proklel bezdomovec. Mu jako mohl zase dát, zase takový škrt nemusel být teda. Kámo, kvůli tomu teďka prokletej a do měsíce tady skončí. Nechci nic říkat, ale já se teda bojím z těch satanistických kultů, ale musím jít ze své komfortní zóny, takže já se pro každou srandu. Tak teda mám asi přelíst teda. Peťo, tam se napíchneš, ne? Jo. Jsem tu. Tady se napíchnu. Ježišmarja. Hop. Pohodka. Kámo, já jsem si tam nechal telefon. No tak kámo, já jsem nejdu bez telefonu, však my se rozdělíme a kámo, já se tady ztratím. No tak budeš muset teďka zpátky, no. Počkej, kámo, si děláš srandu, ne? Kámo, jak to? To bylo od sebe, ne k sobě. To byl nějaký zaseklý nebo něco, já nevím fakt, jako. Já se pro telefon jdem. Vrátil jsem se pro telefon a potom jsme šli s Peťou rovnou dovnitř. Tak už jsme na hřbitově, naším hlavním cílem tady bude najít ten řetízek, který tady nějaká recenzentka ztratila. Myslím si, že když najdeme ty ruiny, pročesáme to, že bychom to mohli najít. Je to zatím nejstrašidelnější místo, kde jsme byli. Kámo, to je určitě ta ruina. Hej, dobrý, našli jsme to. A na tomhle místě ta recenzentka ztratila ten řetízek, takže se ho pokusíme najít. S Peťou se jako trochu bojíme, protože asi jsem nebyl na strašně
nejstrašidelnějším místě jako ve svém životě. Tady to má fakt tu atmosféru extrémně, no ale jdeme se tady pokusit najít, to doufám, že to bude rychlý, protože já chci, kámo, hnedka zmizet pryč, já tady nechci být ani sekundu díl. Tak jdeme na to. A jediné, co jsme tady zatím našli takovýhle kuskovu, to budeme hledat dál. Hledáme tomu maximálně půl hodinu, ale potom to prostě vzdáme a půjdeme dál, jestli to nepodaří. No, to někam se, počkej. Aha, jo, tak to asi, to byl nějaký náhrdelník nebo něco. Tohle to je kámo satanistický. Radši na to nebudem šahat. Jdeme dál. Hej, běž to podívat ještě do té runy, tam by něco mohlo být. Kámo, myslíš? Kámo, tam by to mohlo být ten řetízek. Běž se tam podívat, běž se tam podívat. Zkusím to, ok. Jako nic tady zatím není teda. Ne, počkej! Zdrhne mu. Počkej! Já jsem zasl to světlo a teďka jsem Peťovi zdrhnul. Chci vidět, jestli mi na tomhle hřbitově najde, protože se mi to podle fakt nepodaří, ale teďka mi došlo, že jsem si tak trošku dělal pranky na sebe, protože jsem teďka sám uprostřed toho strašného hřbitova, takže jo. Peťo, hledal jsem tady třeba půl hodiny. Kámo, zdá se mi to. Nebo tady ten Peťa prostě sedí u stromu. Tady děláš? Kámo, jsem tady spadl teďka, kámo, reálně. Já nemám světlo, kámo, jsem si prostě tady ten kotník. Musíš uznat, že se ten prank jako povedl. Tak jako povedl, ale jakože ještě musíme jít třeba 500 metrů, kámo, s mým kotníkem. Si budu opírat o ten detektor kovů, kámo, ne takhle. Potom, co jsem vyprankoval Peťu, jsme se vrátili zpátky k hledání řetízku a po asi 15 minutách se nám opravdu podařilo řetízek najít. Ne, kámo, ne, my jsme fakt našli. Pokud se na tohle dívá, ta Borka, která předala tady tohle recenzi a chtěla by tenhle řetízek zpátky, tak mi napiš na Instagram @pokysc, kde mě jinak teda můžete i sledovat. Snažíme se tam dostat na 200 000 followerů a díky tomu, že mě tam budete sledovat, máte možnost se zúčastnit nějakého videa, takže si myslím, že se to fakt vyplatí. Dávejte odběr a čau.